Je tady Theorovain na týden od 21.10. do 27.10., ve kterém se podívám na to, co by mi mohlo pomoct v tom vrátit se do svého středu. Vyskočily mi tři karty. První Charan, vesmírná samota. Druhá Lehven, fyzická zdatnost. A třetí Roz, vrhni se do hlubin. Tak. Vy vidíte všechny tři karty, dám je tam najednou, protože vyskočily najednou. A já se na to naladím. Tak nějak mi chodí, že Charan a Lehven vlastně hledí jeden na druhýho. Zdá se, že něco mezi tou vesmírnou samotou a fyzickou zdatností je tam nějaký spojení. Něco jakože možná právě fyzické tělo a jeho potřeby mě můžou vytrhnout z vesmírné samoty. A Roz se vlastně dívá do přítomného okamžiku a vlastně říká skrz tu fyzickou zdatnost se můžeš vrhnout do těch hlubin. Něco jako, že objevíš něco, do čeho se budeš moc ponořit, že i zapomeneš na tu vesmírnou samotu. Něco jako, že je jedno, jestli skrz fyzickou aktivitu někoho potkám, nebo nepotkám nikoho, tím, že se vrhnu do té fyzické aktivity, tak no určitě se mi rozbuší srdce. Jako ono, ještě jsem chtěl říct, já u Roze říkám, že se dívá do přítomného okamžiku, skoro by se chtělo říct, dívá se jakoby na nás z karty, ale on se nedívá na nás, on se dívá do té hlubiny toho vesmíru a vlastně se do ní jako vrhá. Je to jako když někdo stojí na věži v bazénu a chce skočit, jo, do toho bazénu, z té velké věže. A třeba to je poprvé, co tak bude skákat, třeba do teďka skákal prostě z prkna. Teď bude muset překonat ten strach z té výšky. A rozbuší se mu srdce. Možná se mu podle mě kolena. Vzpomněte si na mistra Bína, jak stál na hoře na věži. Jo. A v každém případě
Je to podobná energie. To znamená, že v tom nadcházejícím týdnu budu muset udělat ten skok a tím se ty energie toho, co bylo a co je, jakoby rozklíží ve smyslu že už nebudou vázaný jedna na druhou. Přijde mi, že ta vesmírná samota je jako zaháčkovaná do představ o tom, jak by věci měly být. Třeba co se týká mýho vlastního fyzického těla. Ale moje fyzické tělo je víceméně zaháčkovaný někam úplně jinam. Oni se sice dívají na sebe, ale jestli se díváte pozorně na ty draky, tak vidíte, že jich ocasy jakoby směřují ne proti sobě, ale od sebe. Respektive z vesmírné samoty k fyzické zdatnosti a od fyzické zdatnosti k tomu vrhnout se do těch hlubin. Já si nemyslím, že v té fyzické zdatnosti tady jde vyloženě o to skočit teď z té věže do toho bazénu. Nejde o to jít dělat bungee jumping. Jde o to jenom naslouchat tomu fyzickému tělu, co chce. Teď chce vstát. Teď chce uklízet. Teď chce jít ven. Teď chce sedět. A já to jako následuju. Kdybych vzal tu vesmírnou samotu, tak ona by neudělala to, co to fyzické tělo chce. Ona by začala, no to by muselo všechno nejdřív dávat smysl, než to jako začnu dělat. To musí mít nějaký plán, jako, jak toho docílit. Jakože. A ta vesmírná samota bude chtít takhle tlustý návod na to, jak se dopracovat k tomu, aby to tělo bylo podle představ. Když to ta fyzická zdatnost rodu Lehven je o tom, že nepřemýšlí. Je o tom, že vlastně jako koná. Dělá jenom jednotlivý kroky. Ona ten návod vlastně má spíš ve smyslu, tak jsme si sepsali po letech naše zkušenosti a vzniknul z toho takhle návod. Ta vesmírná samota by ten návod vzala a držela se ho jako nějakýho receptu na štěstí. Ale Lehven, ten se chce jenom vrhnout do těch hlubin. Dobře. Vezmu si efekt motýlých křídel. Vezmu si, co chci. Vezmu si, co chci. Oka. Když už se vrhnu do těch hlubin, tak to není jako energie otálející. Když se vrhnu do těch hlubin, tak budu chňapat po tom, co mi jde do té cesty. Vezmu si, co chci. A
vezmu si, co chci, je taky i o tom, že to fyzické tělo si vezme, co chce. To nemusí být, že já budu chňapat po nějakých příležitostech, ale už samotný to fyzické tělo si vezme, co chce z tvýho života vlastního. A teď zrovna s tebou chci jít na tu procházku, vezmu si, co chci. Teď zrovna s tebou chci jít plavat, vezmu si, co chci. To tělo si vezme, co chce. Teď s tebou chci odpočívat, tak budeš nemocnej. Vezmu si, co chci. Takže je to o tom naslouchat teď víc tomu, co chce moje tělo dělat. Nesnažit se to moc vymyslet a sbírat spíš odvahu pro to ty věci jít a vykonat. Když už teda to tělo chce, tak mu to dopřeju. Stejně si vezme, co chce. Tak to je energie příštího týdne. A já se budu těšit příště. Na skokanská stku srdce mi buší, když vím, že po cestě, co jdu, se mění.